Takže vy říkáte, jednota, naší povinností je být jednotní. Říkáte to pořád. Pokud je to možné, pokračujte, protože co? Protože to je naše idea, která je nad životem i smrtí, která přesahuje všechno. To znamená, že nejdůležitější je jednota. Proč, kvůli čemu, kdy, na tom nezáleží. Musí být teď a navždy. Rozumím. Tak by to mělo být. Můžete ještě něco přidat? Musíme být jednotní, protože... No, co musíme ještě? Být jednotní, protože jedině tak můžeme uskutečnit program stvoření. Promiňte mi, prosím, ještě přidejte. Musíme být jednotní, protože... Musíme být jednotní, protože jedině tak se přibližujeme k vyšší síle. Musíme být jednotní, protože to je jediný způsob, jak můžeme naplnit naši ideu. A nespočívá v tom, že budeme žít spokojeně a v míru, ale v tom, že budeme bezpodmínečně milovat bližního jako sebe samého.